Zdravíčko, dámy a pánové. Dáme si chviličku Warzone, brášku ještě nemám. Je tady Sadlovous, ale to viděli napsaný tam dole pod tím rámečkem. Barnett je ještě v práci, takže na něj nebudeme čekat. Rozjedeme to pěkně pomalučku, polehoučku, dáme Warzony. Koleno mě bolí. Dáme Warzony, aby jsme zase trošku pohli s tím eventem, co tam je halloweenský, že jo? Svíčka je zapálená, nemám svíčku do dyně, bohužel. Nestihl jsem ji dneska koupit. Tato je moc velká, tuhletu tam nedostanu prostě. Jinak by samozřejmě hořela dyně. Tak. Jsem slavněnej vdovec. Nemám tady ani ženu, ani děti. Odjeli na výlet. Vrátí se až zítra. Tak tady mám pašku šampaňskýho. Šimpaňské. Jak by řekl Zeb Brannigan s Futurami. Připravil jsem si tady pěkně sklenici. Plnou ledu. Takže doufám, že to tady teďkon celý zleju. Doufám, že to bude takový to, že to jenom otevřu. Jo. Nic to nerozbije. Nepoteče to rovnou snad. Těžko říct. Ale nekarboval jsem to, tak... Ty vole, tam je tlak. Tam je velký tlak. Tam je velký tlak. Ty vole. Dobrý. Zmákli jsme to. Monitory to přežili. Nebudu takhle po každý slavit to, že tady nemám rodinku. Tak. Vida, hele, tak něco už jsme získali. To je jako pěkný emblemek, tohle. Když se budeme přihlašovat ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. den bude. To není snipa, to je brokovnice s optikou, ty vole, kdo to vymyslel? Fuj. Já myslel, že je to nějaká M70 a ono hovno. Jdeme dál. No doufám, že dneska nebudu hrát tušku, zatím se mi moc nedařilo. Teda kort včera se mi vůbec nedařilo. No to asi necháme ty ladoty takhle. Čau! Čau Kingro, čau. Dneska dáme, počkáme ještě na bráchu, pak pojedeme DMZka, jo? Já jdu na chvilku do Modern Warfareu, do Muťáku. Hele, měl by tady být, hele, když vydržíš půl hodiny, tak jedem. Tě říkal, že v půl devátý by tady měl být jako na koni, pak rozjedeme DMZka ve třech, jo?
Šampaňský zadem je skvělý. No. Já se tady pěkně rozstřílim, anebo rozstřílí oni mě. A jo, bí. O, kurva. Jsem nahlas, vole. Já bych je měl ještě v rychlosti... Jak je mutnu všechny, jo? Průhle bez shotgun. Takhle ne. Vidíš, jak ten chlap laguje? Jaký divný, ne? Ježiš, tohle je mod jako je v kantru, vole. To ani nevím, jestli jsem chtěl. To nelagoval, to se takhle chová ta zbraň podle mě. Ty vole. Jdeme dole. Nice. Mhm. Tady budou zase najeťáci, ty vole. Jo, protože to se chová jako důmovo brokovnice, takže je to takhle trhaný, jakože to má jenom pár snímků za sekundu. To nedá. Ty vole, dobře ono, ne? Dobře on. Kurňa! Tady se nerozehraju. Hlavně nevím, proč mi to tam hodil tenhle mod, abych měl mít zaklikli jenom deathmatch. Domination, to je v pohodě, Search and Destroy, aha. Jo. Proto.
Co ty, jak se máš? Tak jsme s bráchou koupili ještě ten Breakpoint. Ten Wildlands byl málo. Takže dneska dáme Warzone chvíli a potom asi pojedeme ten Breakpoint. Na G2ačku za 200 pade. Nemohl jsem to tam nechat. Jak na ten Wildlands nás začal nějak bavit, tak ten Breakpoint je zase o něco lepší. Vypadá líp graficky. Je to vlastně to, ten samý scénář, taky taktizovat a tak. A vypadá to moc pěkně, líbí se mi to. Už jsem to zkoušel hrát. Hele, nám se málo kdy podaří dohrát nějakou hru. Team deathmatch. All Strasser, your task is to destroy all threats. Enemy incoming! AG Max! Grenade out! Using two zones. Bok. Teďka s tou mapou moc neumím. Lehni, vole. Sakra. Requesting recon flyover. Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. Au. Tuhle mapu nesnáším, tady nikdy nevíš, odkud na tebe vylezou. Ty vole, nejde mi to dneska. Moje bodíky, moje! Ty ve, škoda. Hovno. Zada! Kdo? Ale no tak, ty vole, miluji tak asi lehače.
Hele. Kurde. Ty vole, ne. Aha, tudy ne. Reloading! Ah, shit. Ale jsem první zatím, tak to jde. Ty vole, kempa, vole, v mezi mřížema, vole, super. Vrátíš se, nevrátíš? Byl tam, vole. Kurde. V té křeči jsem jí dostal, jo? Od toho granátu. Dobrý. Tohle je nesmrtelný, vole. Furt první, jde to, Imhotep. Aj. Ještě tak mi tam napiš, jestli je zvuk v pohodě. Jestli to nemám trošku... Tyba, dobře ty. Wow, wow, wow. Kempa zachcaná, vole. Tam mám finish kill, vole. To se poserou, až to uvidí. Ne, to není můj finish kill?
Já myslím, že já jsem ho tam dal, tyhle. Škoda. ...22 ratio 1, no. Ty vole, to není dobrý kill death ratio, no. Ratio. Ach jo, vole. Skurvený scary, vole. Jo, to beru, kočička je super, jak si nakver kočičku. Ty vole, super. Ne, tahle mapa ne. Tady jsem po každý vole devátý. Tuhle mapu nesnáším, ty vole. Tyhle sniper skurvenej, vole. Mina. Taky zkusíme. S tou snipou, než se otočím, vole, tak jsem jasnej. Já jsem si to myslel, ty vole. Škoda. Nesnáším tuhle mapu. Kurva, jsem ho zahlíd ještě tady, vole. Jsem měl vole, stihu mám, vole. Ty, občas je dobrý se takhle kouknout na tu mapu. Že to ty lidi takhle baví hrát, vole, takhle kempit furt jenom, ale já to nechápu. Reloading.
jakože vidíš to? Ty vole. Au. Kovnej. OK, dobře, tak jo. Enemy controls to objectives. Enemy taking Charlie. Tuhle mapu ne, prostě. Víš tam, myslím, že ten sniper tady bude. Sorry. Levej! Ah, nechci to hrát, nechci tohle hrát. Kurva. Push your bloody fire. Enemy taking Charlie. Changing mags. Our UAV is orbiting the area. Have your back. Taking Bravo. We've lost all objectives. Objective Bravo. Objective Bravo secure. X-ray spotted. Nemám rád tuhle mapu. Já jdu na klouzačku radši, ty vole. Dělej. A to nevylezeš nebo co? No. Teď si sedni. No. Špatný. No thanks.
Tak každou chvilku by tady měl být ten bráška. Tak zandáme nějaký ty... ty DMZ-ka. Tady je hezký kver. Tohle se mi líbí. Je to zbastlený z několika kverů. Ta pažba je vlastně skar, ale ne tady to. To už by tam nemělo být. Ghoulish. Vypadá pěkně. I se mi líbí ten design, takže jako... Počkej, to je F3? Já jsem F3 neudělal. Ty vole. Ty jumpscary mě začínají jako srát. Oni jdou vypnout. Ale proč bych to dělal, je Halloween. Hell will have to wait. Ty vole, chci sem. Kurva mina. To mohl být krásný dublík. On tu byl? Aha. Trošku jsem ho nečekal, ale slyšel jsem kroky, jsem debil, no. Target here! Taking
Boha, prosím. Snaž se trochu, chlapče. Kurva. Halfway to mission complete. Keep fighting. I'm taking fire. Dismissed. Jest ich sam. Zbraň by potřeboval maličko větší zásobník. Pardon. Ten žebřík se mi líbí. Nelíbí, nelíbí, nelíbí! Kurva! Kde jsi, kde jsi? Oh. Špatný aim. Friendly counter UAV is online. Friendly bomb drone is online. Friendly air. Ale no tak ten tam mohl být. Nestáš nejde s tím štítem na zádech, ale musíš střílet do nohou, ale. Vidíš to, jak má ten štít debilní, vole, na těch zádech. Asi to začnu nosit taky, když to vidím, jak to funguje. Vole. A karta se obrátila, už to hezla mám dvakrát. Třikrát. Tebe bych chtěl aspoň tomu jíst. Ne, třetí, ale tak. 21 kilů dobrý, aspoň něco. Ah.
Jo, to je kočička, vole. Že bych udělal toho dezertíkla teďkom pro změnu. Mohl bych. S tím, jak to ten brácha má. Musíme mu cinknout. Je to nebere. Co ty, Kingro, jsi tam ještě? Koukáš na to? Já počítám, že, to, že by tady měl být každou chvilkou. Kdyby mu zkusil cinknout, jak to vidí, jestli neusnul. Jak to vidíš? Jo, já už vysílám, víš, my tu na tebe čekáme. Je, my tu čekáme s Kingrou na tebe a jdeme na ty DMZka. Takže co, 15 minut, bajvočko? Než půjdeme na ten Wildlands, OK, tak jo. Jasný. Tak my se nachystáme na tebe. Zatím. Za chvilku je tady. Asi doběhnu doplnit led. To šampaňský mě musí nastřelit, ne sakra. Dneska nedávám takový bomby jako normálně. Nebo takhle, já nikdy nedávám takový bomby. Jo, občas se zadaří. Tohle jsem myslel, že bude dobrý. A celkem dobrý to je. Ale... Od toho halloweenskýho, což je... Tohle není vůbec špatný. Kdyby to střílelo dávkou. Ono to střílí jenom... Nebo takhle, kdyby to střílelo full auto, ono to střílí po dávkách. Takže to je na takový, je to dobrý a není to dobrý, no. Musí s tím člověk tapovat, no, když s tím tapuje, tak... Potom vezmeš do ruky jakýkoliv jiný kver a zase si úplně rozhozený a nejde ti, co, nejde ti to s ním kvůli tomu. A v... A tohle je za ty halloweenský... za ty souly. A to je hrozně špatný. To je hrozně špatná zbraň. Ono takhle to vypadá, ale strašně mizerný damage. Jo. Každej tě udatlí, otočí se na tebe, ještě tě zabije, protože prostě stajka s tím... Je to špatný na damage. Nebo aspoň takový pocit jsem z toho měl, když jsem hrál.
Ten pátý složíme takhle. Třikrát. Las Guilas dig the long shot. Vous ne passerez pas. Já mám toho moc odemčenýho. Na to jsem se koukal, když jsem byl malej, vole, když mi bylo 8 let, vole. Strážci. Jak se to jmenalo? Vládcové vesmíru. Vládcové vesmíru, ano. Hlavní roli tam hrál tenkrát... No, ježišmarja, teď mě vypadl úplně hrozně. Dolph Lundgren. Ale jak si odemknul tajka z toho Kenniga? Got them back. Jo, execute finishing move, to znamená někoho zabít finishing movem. Já ani nevím, jak se ty finishing movey dělají, vole. Ten violátor je taky moc pěkný. Jo. Tohle je docela přísnej skin, tyjo. Cthulhu. Wolfpack od bratří Grimmů. Tyhle, ty taky nevěděli, co by... No to vymysleli. Já nevím, jak se dělají ty finishing movey. To je na nějakém tlačítku, ne? Já jsem teď po té době, co hraju Warzone, zjistil, že když máš klu I, tak udělám inspect zbraně.
Takže až bude někdo ležet, tak ho mám dodělat. A finishing execute se dělá ako? No, já ho tady na žádném tlačítku teda nevidím. Nebo jsem slepej. Jak se ti povedu dělat finishing move, mi řekni, člověči. A co ten brácha, už by to měl být. A on tu je. Ale neslyšíme ho. Kvák? Kvák? Výborně. Tak jdem na to. Už to tam... Jsme v éteru? Už to tam... Jsme v éteru celou dobu, já jsem hrál, že jo? Šteluj to. Co šteluj? Jako zapni, ne? Jako zapni, jo. Dej tomu on. Volume doprava. Neměli bychom jít do místnosti? S King Row? Jo, půjdeme do místnosti. Je, jaký pravda? Já. A kde máme tu místnost? No, na našem serveru. A kde máme náš server? Na Discordu. No jo, tady jich je, tady. Začínáš mi srát. Jo. Čau. Slyšíme se? Slyšíme se. Super. Ahoj. Nazdárek. Tak. Jo, kde to je? DMZ. Hledám. Tak. To menu přeskočte. Já vás hoši sezvu pěkně. Ech, míří ten se tu prohání na ty elektrické rikše, ty vole. To má od táty, ne? No, hlídá to vráto, tak... On hlídá vráto? Proč? No, protože ty jsou na dovolené. Zase jsou v Dubaji, vole, nebo kde, vole? Ne, nevím, kde je, jde u moře. Tsunami na ně. Ježiš, jebka, chce restart, jo? Dělej, nám už tady dřevěně nohy, vole. Jo.
No, já se bojím, ale že to bude špatný, jo. Hrajou hrozný najťáci. Jak je ten event a ještě je víkend, tak hrajou prostě ty skilly a bojím se, že budeme dostávat hodně na prdel, tak si od toho dneska Kingro moc neslibuji, jo? A hlavně mně připadá, no, že... Já už jsem tak trochu něco z toho eventu udělal, ty boss fighty. Jo, něco si udělal? No, udělal jsem toho Butchera a pak jsme vykradli ten, ten vlak jsme vykradli. Bracha, nemůžu ti dát join? Už můžu. Dobře. Takže já si jdu ještě teda doplnit led. Jasně. Udělejte si loadouty a... Vůbec nechápu, jak jsem mohl bez toho ledu z těch benzínových pump vůbec žít. Já to vůbec nevěděl, že na pumpě koupíš pytel ledu, vole. Koupíš v dnešní době. No vidíš. Tak můžem? Já můžu. Tak co chceme, Mazra nebo Vondel nebo... Mně to jedno. Je to taky úplně... kočičí prd pískem obalenej, ale... Tak dáme to. Já nemám kver žádnej u sebe. To je jedno, něco seberu. Když tak něco zahodím. Jo, ale mi něco vyhodíš. Já si ten loadout vezmu, ale až tu další hru třeba. Čiže teď nějak cítím v kosti, že chcípnu hned na začátku. Bráško, jak jsem si pouchnul to šáňo, vystřelil jsem špunt. Jo. Tak výborný. Něco se oslovuje? Jo, jsem tu sám. Sám doma a nalitý. Sám doma, ne. Po flašce šampaňského nebudu nalitej. Teď to je nějaký, vole, pár procent, vole. 11, vole. Aspoň se usmíješ. No, aspoň se zasměju. Tou dobu se nemračím. Tak co, vole, najde to něco, no. U který se asi budu muset něco rozhodnout na své střední škole. Welcome to Al-Mazra. Exploring, looting and securing intel will open access to missions and targets. Takže pro co doma? Hele, je mi to úplně jedno. Mám to šéfovat nebo co? Tak já pořád nemám ty tyče a tady před náma je radiace, tak zkusíme tu. Jo, můžeme. Hoď mi, bráško, nějaký kanon. Dík. Nemá problém, ne? Já mám když tak u sebe ammo box, aby bylo na boju víc. Ne, zatím je to, v richtiku. Jo.
Ježiš, teď zase mačkám Ečko, ale jak jsem zblblej, vole, z toho, ne? Z toho Lidlandu, vole. Material and get to extraction. Locations are on your attack map. Takže ty už jsi udělal nějaký ty boss fighty, jo? No, boss fight je jenom ten Butcher a ten vlak je o tom, že ho vykradeš. Ale tam je ten problém, že to má spoustu pastí. A musíš, a tam asi zemřeš tak třikrát, aby tě oživili. Jo. No, ale, spíš... za to, co dostaneš z toho vlaku, tak se to jako vyplatí. Jo, no já jsem takhle po každý zařval u toho Butchera, vždycky jsme ho skoro měli, vystřelili jsme třeba dvě grupy, které nám tam lezly do toho, no a pak přišel zase někdo, prostě třetí a bum, a vyžral nám to vždycky, takže jsem z toho takový... 8, 7, 8, 9, tady je to. Tak, tyče potřebuju. Máte tady duch. A jo, straší jídlo. Nečerpám munice, to má facku, ne? No já mám u sebe termální skop, že to vidím všechno. Vidíš to, termální skop, jak se jmenuje? Myslím, že to je... Tady nevím, jak je ten první název, ale nějak Scribble Night Vision Scope, nebo něco takového. Jo, já si to chci právě zkusit dát, že to často u hráčů vidím, ale... Já akorát myslím, že to musíš otevřít, myslím, že si musíš na farmě danou zbraň, abys to měl otevřený. Jo, jasný. Já když tak mám tu zbraň, jak se jmenuje, že bych ti řekl jméno. Jo, tak mi když tak potom povíš. Mhm. Nice. No vidíš to, a pro mě už by bylo dobrý extraknout. Super, už jen dva levely, já jsem hotovej. Tak, co je to tady? Ježiš, tady je ten Swamp Creature, jo? Jdem se tam kouknout? Jo, jdeme se tam kouknout, jdeme se randu. Já zase přijdu o ty tyče, vole. Neboj, máme spoustu kanonů, napereme to do něj. Jo, máme všichni tři jedničkový vesty, jestli ses dobře díval, jo? No jasně. My jsme zkušení... Aha, tak tohle jsem ještě neviděl. To ti vejce? To jsou... To se do toho střílí, nebo? Asi jo. Ale jedni vejce. Asi ne. Neděláme tomu nic. To se lutuje, to je suplivok. Medium backpack a jsou v tom munice. Tak? Aha. Super, jdem to vykrást. No jo. To je poprvé vejce, co tě nechce zabít. Tady někde bude ten parkam. Jo, on se tady někde skrývá. Asi jsem ho našel. Máš ho? Jo, je přímo u mě. Jo. Byl ve vodě. Jo, takže se pohybuje po celé vodě. Na levo ode mě, někde se vynořil. Tady. Ten toho vydrží. Jo. Ejo. No ještě tam je tohle. Tak to je hustý, vole. Tak nevrčíš ty hajzliku. Počkat. Se ho slyším. Tamhle. Mám takový pocit, že mu to nějak se nic nedělá. Já myslím, že mu nic asi nedělá. Co je tohle? Demonický rituál. Jo, teď se něco začne dít. To si mi tu zařvem. Nezařveme. Tam Creature Guild, další je tady. Bero, vole, u mě. Jo, máme ho. A, já myslím, že jsem ho
je zabitej. Jo, dobrý. Těch duší. Tak to, tak to je tak skvělý. Hej, Vesta, super. Jo, moje Vesta. Tvoje Vesta. Hotovo? Jo, no. Hotovo, zabil jsme ho. Easy peasy, like a squeezy, dobrý. Ale ten parchant hodně, ale ten parchant hodně přežil náboj do sebe. No tak jako, když to poměřím s tím bačem, tak to bylo opravdu jako na pohodu. No, no s tím bač, s tím bačerem, tak tam jsme ho tam, no když jsme ho šli, když jsme, my jsme ho prakticky dokázali na jeden zátah. A to jsme tam byli na něho jenom dva. Jeden ho kasíroval automatickou puškou, druhý brkovnicí. A já jsem ho tam sejmul, já ještě tou sniperkou jsem ho tam zabil. Máte jedinou kliku, že tam na vás někdo nevlít. No, naše jediná klika byla, že se tam spawnovaly vesty a nějaký náboje. Určitě my jsme ho měli úplně na pohodu taky, jenomže pak tam přišla jedna parta hráčů. Tu jsme dostali, pak tam přišla druhá parta, tu taky, a tu třetí už jsem nedal. Protože už jsem tam byl sám naživu. To se nám zase nestalo. Malinký problém nám spíš dělal ten vlak ho přepadnout. Hele, tak pojďte, já mám ty tyče, máme tohle hotový, to je taky fajn. Jo, my už jdeme za tebou. A pokračujeme teda dál. Co to bylo? Vím já, vole. Já si myslím, že UFO. Boss fight se respawnul. Hele, tohle by tady mohlo být furt. Mně se to hrozně líbí, ten halloweenský special. Mně se to taky líbí, ale jediný, co se mi na tom nelíbí, jsou ty jumpscary, když něco vykrádáš. Jak otevíráš truhly, jo, no. Že mi to draží uši, kdykoliv jo, to slyším. Jako, hele, tu stěnu, co vidíte za mnou na tom streamu, tak tu jsem vyráběl, to je z polystyrenu. A z protihlukových molitanů. A já jenom čekám, až se leknu tak, že šoupnu s tou židlí dozadu a prolítnu skrz toho. Anton. Nice. Ultra One, we're tracking the location of a Las Almas Sicario. He has an active bounty on his head. Sicario, už zase. Já si mi ve Wildlifeu, teď je tady, ty vole. Dneska jo, se brač... No, jo. Povídej. Ne, ty povídej, ty jsi byl první. Jenom se chtěl říct bráchovi, že se těším dneska na ten breakpoint vyzkoušet. Bude dobrý, bráško, to jsem jako... Ale musíš se ho dobře nastavit, jo? Protože ani mě neběží na jako nějaký extra FPSka, no. Mám na AVčku, kde jsem to objevil dva hráče. Kdyby někdo zabil toho bačera, jo? Jo. Eliminace hotová, super. A máme klíč. No, to asi ani nevyužijem, ani nevím. Tady kousek od nás něco, nějaký další kontrakt. Před pozor, hráč, ne, ty. Neboj se, Igeru tě. Asi to bude nahoře. Asi jo. Ok, jdu se kouknout. Jo, našel jsem to. Jo, tak to vem. Víš, se nám to provedí. To, máme to. Ultra One, locate and exploit contract phones to reroute cash deposits. Bracha, naset si pláty. Jo, díky. Hlídej mi to, jo? Já to budu zase zapomínat. No. Tě znám, ne? Kurvenej jumpscare, vole.
Jak se člověk soustředí, jak to vlastně nečeká, ne? To je právě nevýhoda toho. To je ten vtip. Ultra One hacks online. Exploit another contract phone. A to ještě míří, a to míříme ještě k tomu do té lebky. Almazra Nord kanálky. Aha. Jo, tam u tu observatoře, tam je to ostrý, jo. Nahoře. Tak tam už asi zařveme. No počkat, tady od nás kousek je, že bychom si mohli něco nakoupit, když už máme ty peníze. Bychom mohli. Zabili faraona, jo? Jo, to se mi nemálem povedlo. Z něj padla ta zlatá tiara a ona je za 100 tisíc, pánové. Cože? Mám 102 tisíc. No tak zdrhnem, vole, to máš expu jak nasráno. Když tu zdechnem, vole, tak akávo to přijdeš, vole. Ty přijdeš o ty tyče, vě? Nemusím. Já nechci přijít o ty tyče, no. Nebo... jeden z nás by tam šel na to kouknout a pak by si rychle vrátil, kdyby situace byla špatná. Tak běž. Což rozhodně no, nebude ten, kdo má u sebe 102 tisíc. Taky že jo, já tam jdu. Já jsem ten, co se obětuje. Ve styčce už si tam měl být. Co tady ještě děláš? tak já nedisponuju takovou technologii, jako je řidičák. Signals are unstable. Secure those exploits before they go dark. To bude jak ve filmu Pán prstenů. Bráško, to ty jsi někdy říkal, že se dali nějak měnit ty dotky, ne, na těch kolimátorech. Barvy. No. Jak se to dělá? Jo, to už nevím, kámo. Tyhle, ta modrá se mi strašně líbí. Já teďkon jsem si koupil kver. A má to krásnou modrou. Hele, bacha, nechoď tam, jsou tam hráči a budou odcházet zrovna. Mají tam... Tam exfil? Jo, mají tam exfil. A jde tam slyšet výstřely. Jo, je tam střelba. Jo, jsou tam. A nemálo. Tyve, tady je to zase naopak. Jdu se kouknout. Céčkem si klekne ještě trily a lehnout, ty vole. Já jsem si to v tom Wildlands přehodil na to, jako to mám tady. Aby mě to nemátlo. Ty vole, tamhle jsou, no. Kurva. Mám to, zdrhám, jo? Já to, jo. Zdrhám. Zrej. To k nějakému tomu exfilu? Jo, já už to na jeden směru. Jo, tak jdem. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Počkáme tu na něj chvilku, bráško. Počtu je síla. Právě proto. Zdara sílu hledej v síru. Ale i fakt, ten se potřeboval. No, neseme toho všichni dost. Hele, ty tečky, vole, musím zjistit, jak se to mění. Já to chci změnit u svých kvěrů taky jako. Modrá je super, ty vole. Modrá je život. Ajaj. Hajam. Jsi tam v pohodě? Jo, jo, jsem tam v pohodě, ale asi se, buď jsem objevil hráče, nebo to bylo obrněnec. Ale nebo všechno je tady v pořádku, kličkou tady. No, na tebe koukám, vypadá to, že za tebou nic nejde. Tak jo, jdeme. Jak daleko je ten exfila, označím. Ten je náš. Jo. Tak. Zrovna tam něco střílí. No, teď od se odletěli borci. A něco po nich pálilo. Jako z jeden. Tak chvilku počkáme, oblídnem to, jestli se tam nebudou portovat jiný pryč. Ještě a potom si to vezmeme my. Sakra, co to je za srnakovou díru? To je ten portál tomu Bačrovi, myslím. Myslím teda. No. I když já nevím, ten portál, co jsme my dělali, tak byl uprostřed města. No to střílí? Jo. Dobrý. Hele, přilítá pro další hráče. Aha. Takže necháme odletět. Ano. A pak jdeme my. Tak jdeme to zavolat. No, okej. Okay. No ještě chvilku počkat, než se to vysponuje. Dobrý. A pojďte se schovat, jo? Ajajaj. Jo, to střílíš ty, bráško, dobrý. Jo, oni tu pro nás střílejí, jen pacečka. Hele, jdu.
Jdem, ne? Jdem. Dino 4 is holding in the extraction point. Advise you get here fast. Dino 4 to actual. All objectives and personnel secure. Tak já myslím, že tohle nebylo na pohodu. Jo, bylo to v klidu. Udělali jsme nějaké, udělali jsme boss fight, vykradli jsme, zachránili, zabili. Boss kill třikrát, jo. Jo, ale oni se mi ty prachy nezapočítali, jo. No, asi to znamená tím, že jsme jako byli tři a ono nám to takhle započítalo. Ne, to ne. Ono se ti to ještě započítá, až dám ten leave match. Takhle. A teďkon ti to ještě započte XP a tam už ti to přičte ty peníze. Mm-hmm. Nebo mělo by. 60 je to duší. Takže mi půjdu XP do tokenu, víš? No, to nevím, jestli z peněz chodí do tokenu. Nejsem si jistý. Myslím, že token se dobíjí za zabíjení. Tak, klucka. Já se kouknu do questu. Na nějaký ty dailiny. Dead drop free backpacks, to znamená prostě vybrat tři batohy z mrtvých nepřátel, že jo? Jo. Si dáme. Tři kontrakty complete, no jasně, to si taky dáme. Tak. A grounu. Dobrož, to je všechno, co tam mám. Tak, active duty. Tuto bouchačku si necháme. Tudle. Tak, já si vezmu teda svůj. Tak. Deploy. Můžete dát ready? Jo. Jak jste se měli? Jde to. Normálka, klasika, nemůžem si stěžovat. A nebo nesmíme? To je otázka. Nesmíme. No ty můžeš, jsi tam sám. No, kdybych si začal stěžovat tak, jak bych si potřeboval vystěžovat se, tak mě z toho baráku vyhodí. Kluci? Ano. Vás to nebo mě to vyhodilo? Ne, furt tady já vidím všechno. Já jsem chvilku viděl úplně cizího hráče a vás dva ne? Dobrý. Jo, ono to občas takhle
přeskočit, takhle se to bugne, jakoby. To si nic nedělej, to máš toho šampička, víš. Jo, přeskakuje, dobrý, jo. Kape ti na krabič, plouchá ti na maják. Jo, jo, jo. Welcome to Almazra. Explore, secure intel and loot to gain access to new missions. Tak si kontrakty. Ale to jde přímo ve hře měnit tu barvu té tečky. Třeba teď? Už barvu nevím. A už ani nevím, jak jsem měnil ten kolimec. Ještě potřebuješ ty nukleáry? No jasně. A taky ještě 6. Prohledávejte koupelny, kdyby tam byl nějaký ten self revive pack. Tak jasně. Kdyby náhodou jsme potřebovali. Mě se nevšimejte, jsem jenom zase viděl ducha. A to já vidím denně. Nechoď u nás do sklepa, vole. Jasně. Co bysme tam dneska našli, tam něco, co bysme mohli objevit? K nám do sklepa? No. Hele, self-revive pistole. Aj, čajze. Jo, hledejte na těch hajzlech a tak, v těch zrcadlech. No. Tady. Hráči. Aha, dobrý, tak to nebyl hráč. Já vždycky, když vidím někoho stát na střeše, vole, tak si říkám ty, vole. Tak to bylo na pohodu. Jo, když vidíte to, co jsem označil, a označíte to taky, tak se nad tím objeví, že s tím jako počítáte. Jo. My jsme tady jenom... Vládíme, vládíme. Kdybych věděl, že za ty prachy bude totální hovno. Ale já mám 58 tisíc, můžu nám tu něco koupit. Jsi něco koupila. Můžu nám koupit trojkovou vestu nebo něco někomu, kdo nemá. No to mi koup, vole. Už to mělo být. Ne, to 165 tisíc, můžu koupit ale velký backpack. A nebo takhle dvě dvojkový vesty, takže vy nemáte. Hoši, jdeme na to a já mám... Pojďte si udělat tady ten Stronghold. Třeba nebudeš muset nic kupovat. Nesu ti dvojkovou vestu. Au! Hráči? Určitě. Určitě hráč. To bylo IKáčko na jednu ránu, to by mi nedal. Buďte opatrný, jo? Jo, je tady u mě. Zabil mě. Bacha, vypadá jako klasický základák, jo? Jo, tamhle, běhaj vám tam. Ty vole, dostal mě. Já to říkal, jak si vezmu svůj kver, tak je to v noji. Ale utež a zaplátuj se, normálně zdrhni úplně, zvedneš nás až vypadnou, jo? Mhm.
Já se zatím pokouřím a kouknu se, jak ti to jde. No, chvilku tady počkej, oni se zdechnou. Oni udělají ten Stronghold rychle, protože já jsem měl kartu u sebe. Jak vypadá situace? To nevím, my tam nevidíme. My jsme museli žádat o pomoc, aby jsme tam viděli. Tak jako počkám ještě chvilku a pak bych tam asi zkusil mrknout. Jo, oni nás vylutí, ale stejně jsme měli hovno. Pak se tam jde opatrně podívat z nějaký střechy, to prohlídni přes skoupu a uvidíš. To možná to bralo psí známky, takže ho vidíš na mapě, jo? Takže se můžeš snadno vyhnout. A nebo snadno vyhnout. Jo, teď ho vidíš, na mapě vidíš psí známky. To je on, jo? Jo. Tak kdyby vás uživovat. No, napřed si to prolídni, já bych si nebyl jistý. Jestli jeden jakoby... Ale ty známky vypadají, že už jsou daleko od našich mrtvol. Ale jo. Otázka zní, jestli to ten jeden nesebral jenom proto, aby si myslel, že už tam nejsou a ten druhý tam počká a zabije tě, jo. Ale uvidíš, no. Nejhorším to prostě pustíme další hru, že jo. Koukám přes termálku, všechno zatím vypadá pači. Nejlepší je na tom, že vidím aspoň v noci, což se mi teď dojdí. Takže budu hezky potichu, ale... Jo, už jsou v hezlu. Já myslím, že nám může zvednout. Ne, ten furt tak nějak krouží okolo, tapek. Jo? No. S těma známkama? No, teď je jakoby u toho Boystationu, kde jsi byl ty předtím. No, asi jde utratit ty prachy, že jo? Jo, já myslím, že už to bude v poho. Aha, Doctex Recovered. Takže teď víš, že jsi mě zvednul. Asi jo. Don't worry, I got you! Honem. Dík. Že vidím. Jo? Ale nevím, jestli to je NPCčko. Ne, to byla plná tečka, to je hráč. Ne, tak to bylo NPCčko. Jo. Sebral mi vestu, tak si hold musíme navlíknout tu dvojku, no. Mně sebrali všechno, nevím. Takže já nemám ani kvér, vole. Nemáš ne? Zbraň? Ne. Má bazuku. Počkej chvilku. Ups. Tohle si vem. Ne, počkej. Tohle. Dík. A tady je... Ale známka, co dělají ty známky? Nezbírej je, tak je. Sebrali mi ten Slam Gold Keycard, to. Já jeden mám. Tak to odemři. Nalutíme se a vypadnem. Tady máte dvojkovou vestu. Jedu kouknout, jak to vypadá nahoře. Radio Intel.
Tady u mě zatím, tady nahoře zatím nikdo není. Tady máš pištolka? Ne, tady už nikdo není. Hele, armor box. Mhm. Když to někdo chcete. Vyhodil, naplňte si, ať máte do fruty. Já vyhodím. No. Já mám u sebe čtyři kousky, no. Tak. Jdou sem nahoru. NPCčka. Jo. Já jsem je slyšel, jak Stronghold. Ty to... Už jsem si myslel, že tam chci střelit tou bazukou. To tady. Pozor, jeden z nich ještě šel do těchto těch bílých dveří. Dobrý, tak vypadnem. Nasi jo. A... Marking contract. Tak mám ještě dva Stronghold keycardy. Tady zase nějaký potkáme, tak... Tak rád, že děláme... Ten quest tady na tu radiaci a oni mi sebrali i tu... Geiger? Hmm. Já ho mám. Máš ho, jo? Tak mi to jenom najdi, já si vyberu ty tyče, jo? Ultra One, actual. We got a hit on your Geiger counter, you're in range of the nuclear material. Actual, ne, počkej, my teprve pro Geiger jdeme, aha, pohoda. Deploy Geiger counters to locate and secure the material. Found a hidden container. Jo, jasně, ty vole. Já jsem zvědavej, o kolik se zvedne úmrtnost, vole, těch lidí, vole, co to hrajou, vole, kvůli těm jumpscarům, protože to je na infarkt, vole. Vidíš někoho? Ne, jenom NPCčka. A už to vidím. Tykle byla někde. Jo, super. Ultra One, Intel suggests you just close the contract on a high value target of the Las Almas cartel, codenamed Chavez. Get close enough for PID to secure payment. Hele, tady je hráč. Mrtvý. Ne, počkat. Ne, tak to není hráč. Jenom vypadá nějak modře. Ne, neplaš mě. Tamhle asi probíhá zrovna rituál nějaký. Mm. Probíhá, tam jsou ty hráči, že jo? Myslíš, jak tam teče ta lepka? Jo. Tam se, jo, dělá, tam se, tam se dělá ten butcher. Jo, svítí to tam nějak hodně červeně. Nice. Get the material to an extract point and you'll earn a bonus. Dobrý, to bychom měli teda jeden questík, ještě dva a máme splněný ten daily quest.
Kouknu se, Walking co je od nás nejbliž. Jo. A můžem vzít tu motorku, co tam je. Aha. Na to může sedět jenom jeden. No, to je domístný, jo. To je kanón. No jo. Ale musím jít přes ten rituál, vole. To přežijeme. Jo, až na to, že u toho rituálu se nachází zombíci, obrnění, myslím, že dvojkoví obrněnci, ale to je asi tak nějak všechno, a hráči. Takže v pohodě. Jo, je to v pohodě. Už tam volá o pomoc někdo, vole. Přesně ono volá. Wow. Měl? Ne, já střel do ducha. Co byl na tebou. Ještě tady Stronghold to akorát. No jo, jenom že tamhle běhají hráči, že jo. Když půjdeme do toho Strongholdu, tak nás někdo přijde vytipnout, vole. Až tak? Tam se to řeže, vole. No, lítaj tam dost, no. Hráči. Hele, frajer to pere ze střechy, tamhle jeden. No, vidím ho. Skáče dolů teď. A tam už mi ten scope nedosáhne. Vidím ho, ale tam už mi to nedosáhne. Je tam dost. Já bych asi raději na to nešel. Ne, tam nepůjdem. Uděláme ten Stronghold. Jo. Má někdo místo v baťohu? Na co? Na tu radiaci tady. Hledám. A počkat, jo. Jo, tak mám. To je takhle blbě. Aha. Jo, už to mám. Tak, a ještě jedna bude tamhle. Jo. Kdo tam sebral známky? Taky nic se nevím odkud. Jo, furt to jde z toho portálu. Tak já jdu zatím zkoumat tu radiaci. A, devčat. Super, je tam, zase tam, byl tam zase jumpscare. Máme 5 minut, uděláme teda v rychlosti ještě ten.
Ten Stronghold? Ten Stronghold? Může být. Nebo si ty karty, no máme 5 minut, hele, pojďme odletět. A v dalších hře si, odemkneme rovnou Stronghold, ty karty by ti měly zůstat. Jo? Pozor. Jo. Nejen šel po vás ten obrňac. Dobrý. To už cílí hráči tohle. Ne, to jsou ty obrněnci. Jo? No, pojďme. Já bych asi už rovnou šel. Jdem. Táhnem. Čekaj, kouknu se, kudy je nejbliž. Jo. Ale počkej, musíme vzít auto, protože ty radiace moc nevěřím. Vypledám auto, jde o stop tak. Tak jdem. Tak jdeme pěšo. Co, došla vepa? Ne, vypledám auto. No, vypledám auto, že prej nás detekovali. Kdo? No, já nevím, tam byl napsaný hacknutej systém Duos Detected. Hovno. No, protože jsme jeli kolem bose, kolem Juggernauta. Jo. Aby si ho nemohl sejmout kulometem nebo něčím. Jo. Jo, to vyplo. A ono je to tu i jako věcička, kterou sebereš. Normálně můžeš vypínat elektroniku kolem sebe. Ale už je to jenom kousek. Dopojď si plán travesty, brácha. Hodný kluk. Good boy. Good boy. Extraction is inbound at this time. Ultra One, Dino Force inbound for extraction. We're 2 clicks out. Koukám, tady žádná NPCčka nejsou, takže bychom měli být v klidu. To bylo rychlý. Už to máme tady. Tak je tu do čapa. Další DMZ-ko, který jsme úspěšně vyhráli.
exiting the AO. Tomhle říkám krásná spolupráce. Jo jo. Ty krásku. Chtěl bych se zeptat, nemá nikdo z vás jednu danou zbraň? Nemá nikdo z vás CPX 80? Co, potřebuješ vyhodit, nebo? Ne, že bych, já bych si pro ní udělal, já bych ti hodil svou zbraň, s kterou mám vylepšenou na max, pokud hrají snajperky. A ty bys mi dal tu svoji, jestli by to nikomu nevadilo. No. Akorát se bojím, že ji nemám. Jako hry za 58 minut. Teď ti nepomůžu. Ale já se musím kouknout tak, jestli ji vůbec mám. A to bych musel vyběhnout z lobby. No, ono se to dá udělat tady v tom DMZ-ku, stačí dát aktiv... Aha, vlastně. Já se nekouknu do loadoutu, víš, protože mám cooldown. Já už vím. No. To bychom museli ty popelnici na orderu. Naházet do toho zbytečný query a tím bychom si zkrátili cooldown na loadout, ale... Nevadí, už se mi konečně otevřelo, co jsem potřeboval, takže už je to takže by se to dalo zvládnout. Jo. Tak. Jo, já se ještě tady jen zapnu ten token, abych se měl ten zpět. Zdravím dalšího sledujícího, ahoj, ahoj. Vítejte na našem streamu. Doufám, že se bude skvěle bavit. To je asi nějaký, to je nej.
Tak je spací, co? To bude tím otráveným jídlem, co jsi nám dal. No, nebylo nic čistější, to je pravda. A na papka nejsi byl, ne? To nebylo jedovatý, to bylo s lásky. Krkovičku pěkně, no ne, vlastně pečení. Ale tak v pohodě, ještě nebylo cítit. Je, prošli teprve dva dny. No, v pohodě. No, a bylo celou dobu v lednici, já si myslím, že ještě zítra z něj v pohodě jídlo udělám. No. Jdeš od rána dělat Girkovi, jo? O. Já mám od 12 můžu ven, tak nechceš jít do bazénu? Uvidíme, jak na tom budu. Jo, brož. Jsme dlouho nebyli. Holky už se tam po tobě ptali. Tak tohle bude zajímavý. Tak, zbývá nám poslední kontrakt udělat. A mám u sebe ten kartu Stronghold. Strongholdu, takže si dáme ten Stronghold tady hned. Jo. No a pak když tak ještě dvě. A dokonce mám u sebe nějaký klíč od tešky. V potopenej lodi, či což. Aha. To asi vím, kde je, no. Yeah. To je ten ohromnej tanker, že jo? Na půl pod vodou. Jo. Depositing cash at a dead drop will fast track your weapon recovery. Tak to napíše. Tak jo, jsme tu. To budem dělat tady. Munition box. Hele, ta silverové pistole, vemte si někdo. Já mám u sebe ty ammunition box, ale asi to můžem přežít. No hele, lepší jo, ať máme oživáky, kdyby šlo do tvýho, jo? Jo, já jsem to vzal. Tak ale... já do toho otevřít. Mám to otevírat? Jo, otevři to. Jak jdu se kouknu nahoru. Ah, P90, výborně. Dobře, tak tady nahoře nikdo není. Pojď to otevřit, ještě jsem na hlupu ti schodech. Venkovních. Jo. Já klíč nemám vůbec, takže. NPCčka debilní. Hele, super. A ještě self revive box, ty vole. No jo, ale to vyhodím. To si radši nechám tu pistoli. Tak. Ty fuck. Co tam? Rychle mám petečka. Tak, přátelé, kamarádi. Ano. Tady je další Stronghold. Jo. Jdeme za dalším dobrodružstvím.
Hej. Nasedat. No, když už jsem toho. A zkouš to. Chceš to? Chluku. Tak se na to pojď. Jo. Můžem. Hráč? To byl hráč? Já vím. Připoměrou. Jednou jsem dostal na zem. Moving here. Contact. No pojď. Mami. Ještě ho vem. Kurva. Nemůžu jí vzít. Bacha, je tam ještě jeden. Já vím. Ajajajaj. Je tam poslední. Jsme skončili velice neslavně. Ne, neskončili. Ještě ho... Nebo my jsme všichni? Tebe škoda. Jo. Já mám ještě u sebe, aha, tak už nemám u sebe žádný backy. Zkus ho ještě, je tam sám. A je to kutu. Neboj. Máš pistoli, jo. Já jsem se vybavil. Tuto jede zvedat ty svoje borce, jo, tak bacha. Tohle dobu je zvedá, utíkej tam. Takže nemáš granáta, tyjo. Jedna, jedno kruto. Lehni si. Ještě jednu. Ne, do něj hlavně. Zvedají. Zvedí. A jsme tam. Ale nejsme. Já jsem se dvakrát vybavil. Tak nem. A vybavil jsem se třikrát? No, oživil jsem se třikrát, ale... No. Uvon mě. Hajzlíci nás ukončili docela to? Jo, nevadí. To se nedá svítit. Takový je život. Dám si náhodnej loadout. Jak si dáváš ten náhodnej? My to nevíme. Je tam... když se ti tu... tam je napsáno equip free loadout. Se mi tam píše. Kde? Je to když si dáš... Když dáš edit, jakože si chceš vyměnit tu zbraň a tohleto. Když to odstartuješ. Tak si dá... Ne, když si to teď odstartoval. Při editu, ty vole. Brácha. Při jakým editu, vole? Jak si teď vyber mapu, kde budeme hrát. No, edit mission. Confirm. Edit. A tam se mi ukazuje equip free loadout a to ti dá náhodní věci. Vole, kde? Je to hned u toho loadouta, ukazuje se tam jednička, je tam free loadout. Tak to my nemáme. To bych musel mít prázdnej i ten, ne? Stežku. Já mám všechno prázdný a mi se to ukazuje. No právě proto. Možná, že jak nemám prázdnou i stežku, tak mě to nenechá.
Možno. Moment. Tak já vám když tak hodím nějakou zbraň. Ne, kolo, já jsem vytáhl ještě z toho, ze stežky. To mohla být taková krásná výhra. Jo, ale dával jsi jim dobře, no. A krásně jsi měl vyset na ní, jak ležela, a měl si střelit do něj, no. On už by byl, no. Já jsem právě střílel do něho, jenže ono to nezaznamenával nohy. Ono to právě nezaznamenalo ty jeho boty, když jsem střílel. Pohoda, nestalo se nic. Prostě jedem dál. Welcome to Almazra. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact. Asi nemáme žádnou kartičku, co? Kouknu se? Ne. Já jsem měl před námi Stone Gold, jak stehnu, že jo? No jo. To máš tak. Shoot me again. Oh. Občas tu kartu dropnou oni, no, tak třeba se nám jí podaří tu dropnout. My soul. My soul, my heart. Jo, tady opatrně, tady se vyskytují ty nejvíc obrněný. Ale Čech tam zrovna mluvil, room size. Marked our extract point. Kde? No, v chatu. Tamhle přijíždí hráči. Nemáme co ztratit, taky dáme, ne? Jo, zkusíme to, pojď. Poznačil jsem je. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Kurva, je tam vevnitř, jo?
Je mrtvej. Dostal granátem. Tři jsi tam dostal. Tři jsem tam dostal granátem? Jo. Do prdele. Ne, počkat, ještě tady. Kurva. A ten v rohu, ten se možná zvedne. Kde? No, v rohu sejmi. To jsem já. These pistol rounds. Relax. My hellborn parasite will heal you. Ultra One, an operator is requesting medical near your location. You're not meant for hell yet. Máme ho zvednout. Počkej, počkej, ne, zatím ne. Napřed si to polutíme. Hele, dobrá zpráva, máme Stronghold kartu. Výborně. Nejdřív je slušně vyloučíme a pak je oživíme. To myslím, že je férový. No na to, že jsme, dostali základníma kvérama, vole. No, spíš jsme je dostali granátem, Jako ten granát jim dal dobře, no. Triple kill granátem, jako nečekal jsem to. Který ho zvedneme, tohle toho zlatýho. Tak jo. A teď nebude sloužit. Je airpack, airpack, já to potřebuji. Hrač, venku. Granát vevnitř. Tak co, jak jsme na tom? Já zatím žiju a bych potřeboval se dostat ven. Aha. Abych ho oběh, tak on, ale... Tak on... Mhm. Jo. Kurva, nezlá jsem to. Ne! Ty vole! To si já chtěl! Ty vole, ty jsi je pobral jak toho, ty jo. My jsme všichni umřeli nebo žijeme? Budete žít. No, budeme, budeme. Já jsem je vyndal nakonec. Tak jo, tam ležíš. To byl berserk, ruchu. Viděl jsi, jak jsem se zvedl na poslední chvíli, ještě jsem je oddělal, ty vole. No a tak tohle je na šortku. Ok, díku. Ochu, ty netušili, vole. Pak měli pěknýho, pánové. Oh lala. M4ka. Hoši. Vemte si nový batohy, napakujte ty nejlepší query a rovnou zráme. Berte, seberte to nejlepší, co tu měli. Super, aha. No, furt lepší než nic. Ale v custom. Tak to byl, ochu, tak to nevymyslíš, to byl berserk, vole. Hele, a co se tam vlastně stalo? Ty jsi to neviděl? Já jsem to neviděl, já jsem ležel u toho zlatýho, já jsem neviděl, co se tam udělali. To je škoda, já to dám potom do šortky. Nebo se koukneš potom ze záznamu. Jo, kouknu se. Někdo z nás sebral psí známky, jo? A poblíž nás jsou operátoři prej. Jo, tak zdráme, jo? Zdráme. Ale jsme... dobrý, jeden z nich měl sniperku. Víte co? Tohle borci nečekali, vole. Co se tam stalo? Stalo se to, že jednoho jsem dostal,
ty dva vás složili. Složili i mě, jenomže jak jsem byl za dveřma, tak já jsem se self-revivnul a oba dva jsem ještě oddělal. Tak to je super. Jako fakt masakr. Tohle to si dám do zbrojnice a jdeme znova, vole. Tamhle jak letí to UFO, ten talíř, ne, ty vole. No to UFO, to je taky něco jako boss. Jo, je to boss, ale tam musí se střelovat takový koule, nebo co to je? Tomu se říká nejspíš horby, že? No, nevím, jestli Foo Fighter. Foo Fighter, jestli... no jo. Nevím, jestli... No, něco takového by se nevím. Hele, typ jak označil NMAK? Už je po něm. No, to nebyl hráč. Ale sniperka, ale to sniperka od toho cizáka teda nic moc. Hlavně by měl být hotový ten quest s tím lootováním těch backů. Ano, jo, měl by. Get to the chopper. Dino 4 is at the extract point. Be advised. Ultra 1, enemy threat is moderate near your location. All Ultras Oscar. Dino 4 is RTB. Se taková nehoda. Jaká? Ty jsi vypad. Ono mi to vykoplo z těch dveří. Tak ty backpacky to neudalo nic? Jo, chvilku tady počkám, až se to tady, jo. Jo, už jsem se to zavaral, ale mělo by mi to chvilku zatrvat. Jo, tak odletíš tím dalším a my na to počkáme. Hlavně nedávej leaf prácha toho, jo. Jo, jo. Vyklad. Without jsem dal. Ochu, no. Tak takhle, vole, tohle, to, co se tam stalo, to nejde vymyslet. To kdybych vyprávěl, ty vole, před 20 lety na základce, že se mi tohle povedlo v kantru, tak mi budou říkat, že lžu. Hele, vláček. Tak, a já si uložím ty query všechny. A tenhle ten jeden. Active duty. Jo, jsem tam. A tenhle ten jeden si sebou vezmu, jedinej. Jo, já už můžu svůj? Tak půjdu se svým. Tak půjdu se svým. Dva tokeny. Jo, hotovo. To, co se stalo, počkej, kolik tam je, dvě hodiny, takže se to stalo 2 hodiny a 15 minut zhruba, až to budu hledat na šortku. Uh-huh. Jsi z toho nějak vyskočil, ne, kámo, nezdá se ti? Jo, asi jo, sorry. Jak se změní ta barvička na tom kolimeci? Můžeš na to kouknout, než přijde?
Já se kouknu do tohohle. Kontrabant nemůžeš dávat do insurance slotu, že jo? Můžeš. Můžeš? Nebo nevím, co myslíš insurance slot teď. Ten slot, na který máš cooldown, když tě zabijou. Insured slot. Ne. Tyba, ty museli být nasraný. To asi jo, no. Ne, zrovna jsem ucítil jejich hněv, normálně, ale byli to kluci zdaleka, šlo to sem dlouho. Tak co myslíš, jak na ty barvičky? Musím si uknout na video. Kde by interface? Povedlo se ti odletět? Kingo? Povedlo se, ano, povedlo se mi úspěšně odletět. Jo, dobrý, odletět. Tak... Já ti dám invite teda. Jo. Měl by to tam být? Jo. Bráška kouká na ten, na ty dotky, takže já si doběhnu ještě doplnit led. Thank you.
Tak, jsem tu. Reach reputation level with crown 4, jo. Aha, proč ne? Můžem, pánové? Nemám. Můžeme klidně. Bráško? Což já taky můžu. A nenašel z nic. Akorát nevím, jak se prostě mění ten retikl. No. Máš Uvex, jdeme. Ty taky vždycky na mě vymyslíš nějakou vťákovinu. Jo, já. Ty a ty tvoje potíže furt. Kingu, jo. Ano, ano, já jsem se tam jenom něco měnil. Zmíli se ty, co to je s těma batohama, vole. Když jsme je tam vymlátili, oni dropli ty batohy, ale nemáme započítaný ani jeden. Dead drop free backpacks. Takže napřed granátem 3 a potom jsem je zajepkal vole tím kulometem, tak to je fajn. To bude dobrá šortka. Jak dlouho to hledá, ne? Ale to dead drop, mm-hmm. To znamená, že to musíš házet do toho konťáku. Jo, do toho konťáku máme hodit 3 batohy. Mm, jenom, že ten konťák, já nevím, kde všude je, no.
Já vím, že jede na Vondelu. No ale Mazrehu jsou taky no, ale jsou... Jsou blbě to. Já neznám tu mapu tak dobře, jako nejsem dlouhodobý hráč Warzone, jo. Mě jsou prostě poschovávaný, no. Warzone hrajeme chvilku, jo, jakože. Nevím, kde to ještě všude všechno je. Nevím, k čemu jsou ty klíče, jo. Sebral jsem spoustu zajímavých klíčů od různých prostě dveří schovaných, že jo, ale nevím, kde jsou prostě. Hele, to asi nenajde nic, ty vole. Je to nějaký divný, no. Já dám cancel a dáme znova, jo. Aha. A viděl bych to možná na poslední, má to 2 hodiny 35 minut. A pustíme se do toho breakpointu. Brother. Ten clown je boží. Akrát se do něj dobře střílí, je moc velký. Nejlepší je, vole, nejlepší hitboxy máš nad těch ženských, no. Tak jsou drobný, vole, malý. Welcome to Al-Mazra. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces. Tak co, jak dlouho si užiju svůj kver? 10 minut. Dobře, sázíš se, hele. Uděláme rovnou tady ten quest. Ten nám zbývá poslední do toho, aby jsme měli tu dailinu. Máte nějakou dailinu, jo? Dělám dailinu, no. Splnit 3 kontrakty. Ty nemáš? Aha, tak ty jsi si ještě neekvipnul. Pro koho ji děláš? Nevím, dailina pro někoho, nejsem si jistý, nespomenu si. Je to taková ta na čas, jak je, víš? To mám jako vyplici. Strašidlo! Děkuju. Jaj, vole, to by se měla najít, bráško, na večer to, ne, zábavu. Jo. To by mohly být i ženský na tom hřbitově, vole. Já nevím, kdo to byl, ty vole, kdo to vysílal, vole. Hákuju. Mám háknuto. Jak říkám, špičkový kver, ale...
ta střelba po třech je prostě špatná. Můžeme rovnou vzít další quest. Tady to mám u sebe. Jo, tak to vem. U sebe. Ultra 1, supply boxes are located on your TAC map. Get them secure before the enemy can. Copy. Dvojka vesta, je to uvnitř. Já jdu pro ní. Kurva. Helikoptéra. Se vemlem hodil granát, viď? Ne, past. Byla tady natažená struna s granátem, já jsem do toho vlít. Už odhráče? Ne, tohle je NPCčka. Obráč je spíš Claymore, viď? Bráško, pojď sem. Máš... Tady máš Soul Device. Ultra 1, you secured all supply boxes, nice work. Jedním hráčem. Kde? Značkuj. Kolečkem, jo. Jo, vidíme. Tamhle. Ne, ten už je vajzlu. Tady máte vylepšený kaskov. No výborně, děkujem. Ifaka, super. Kolik potřebuješ ti, fakt, bracho? Nevím, už žádnej. Už dobrý, jo, takže můžu já, jo? Dobrý. Hele, vezmeme tuhle káru. Máme kartu na Stone Gold nějakou? Já jo. Tak zajedeme na jeden Stone Gold. Já jsem tady něco udělám. Je označený, bráško, jo? Dojď ho vyzvednout. Je tamhle. Chtěl jsem tady zabil pár lidí. Já tak jsem mrtvý. Wow! To je ten jízdní model taky dobrý tady. Ty vole, ty nikdy neřídíš, vždycky to necháš na mě, vole. Ale minule jsem řídil, jo? Ale ty jo, no to je jako v pohodě, ale brácha je lenivej. Jsme jak tři mušketýři. U tebe to sedí, kdo je lenivej, ty vole.
OK, jdu to otevřít. OK. OK. Dvojka Vesta. Tebe čekal bych tu víc beden. To je ono. Je tu snipa, kluci. Kdo nemá? No, já už ho nemám. To počkej, tak já zahodím tohle. A už jsou tady. Že tohle se bude hodit. Jo, mám je označený. A ta snipa nemá optiku. To tak to ne. To ne, vole. O, který se ne. Tak já jdu, do toho, co je vzadu. Jo. Pokud. Ty vole, já neseberu ten kver zpátky. No nic no, nedá se svítit. Jedem. Ještě tu hučej, ty. Jo? Já myslím, že to je asi tady, v té. Já myslím, že to jsou tady ty dveře, že nemám přístup k tomu. Tady ty dveře. A myslím, že tam jde i ten zvuk. Ale tam se nedostanu. Tyhle. Jo. Jo, to je ono, no. Ty vole, jo, tak tohle byl zatím píč. Nejhorší Stronghold, co jsem kdy viděl, vole. Zlatá cihla. Neměl nikdo z nich klíč nebo něco takového? Počkat. Jo, tady je uživovací pistole. Počkej, přece tady musí být nějaký klíč nebo něco. Rax Smuggler Office. No počkej, nemá to ještě střechu jako navíc? Ne. Jasně, že... Ne, to... Počkat. Že by? Ne, na střeši by to nebylo, protože to je volně přístupná. Jo, to, tam je to jenom přes to, co by se dostal klíčem vždycky. Nic. Do ní se tam taky nedostanu, protože tam jsou mříže. Neva. Tak se nedá svítit. Počkat, to ještě tady trochu prohledám, jestli tady není. Počkat. Ne. Ne, vůbec. Tady nic, ne, žádné klíče, nic, tady je úplně vymeteno. No nic, nahabila. Zapni to, brácha, jsou za to expi. Found a field upgrade. Recon drone here. Jo, vyděs mě, ty vole. Jo, mě to teďka taky vyděsilo. Hello, doof. Co, Patrick Swayze? Patrick Swayze, kde? Hele, další duch. Kdo nemá trojku vestu? Já a Kingra. Jedna, dvě. Ne, to je two plate armor. A ah, sorry. Tak to jsem dal pičovinu. Trojka stojí 65 tisíc. Ne, máte tu trojky ode mě, pojďte. Jo? Jo, jo. O, děkujem. Tohle je co potřebuju. Bingo.
Ale tohle potřebuji taky. Tak dobrá zpráva, ta sniperka se dal koupit tady. Nechce si nikdo vzít tohleto? No jasně, že jo. Jo, ale ale nějak, není to až, jako má to scope, ale není to moc efektivní. Nevím, co to je, nevím, jak je to sestavený, ale nepomáhá to moc. Nevadí, jdem. Oši, co teď? Tak asi... Kartu další nemáme, že jo? Já mám furt tu kartu Stronghold. Jo, tak jdeme tamhle na ten, jo? Také. That eyes on an enemy stronghold. Ultra One, be advised, UAV is RTB at this time. Jo, tady bacha, tady asi můžu být ty, co mají ty armory na blízku. Jo, hovno, já jsem koupil dvojkový vesty, tu jsem si v oblík a tobě jsem hodil moji trojkovou. Good job. Za to tě lajkujem. Za to tě lajkujem, děkujem. Jseš naši podporou. A? Další strongholdský kart. Obrně. Běžím za váma. Tady byly posily jenom. Pistola mono, to potřebuju. Co vyhodím? Jen taková dobrá otázka, když mám zamknutou zbraň a přes třeba D, přes tenhle ten mod si tu zbraň koupím. Udělám třeba level 8, může se mi otevřít třeba ten tlumič, co potřebuju? I když no, ta zbraně je odemčela. Tenhle ten mod je Warzone jako jakýkoliv jiný. I všechno, já vím, co... Ale, no. Já vím, ale jestli se mi to bude počítat, když ještě danou zbraň nemám otevřenou. Abych si otevřel, tak ji musím udělat tuto zbraň. Jo, když ji tady sežereš. Pozor. Asi jo, asi to tak může fungovat. Hele, vida! Počkejte, ještě otevřu tady. Ku! Wow! Hele, brácha, tady máš tři platovou vestu zpátky, když tak. Vydrž! Pojďte mi pomoct, jsou tady ze štítama dva boxy. Jeden. Beči, odstup. Tady mám to... Gren. Au! Kdo to bylo? Já. Bylo zaminovaný, co? Já ho slyšel, jak říká odstup, mám granát. Ne, ale já jsem ho neházel, já jsem ho teprve chtěl hodit. Jo? Ano. Jo, tady máte někdo na oživení. Já mám, takže já jsem v poho. Akorát, hoši, Bráško, ta vesta? Nahoře. Ale teďka na to asi musíš mít nějaký drill, co? Asi jo. Ten kvalitní tajka, ten obrovský no, safe. Ne, ten obrovský safe je součástí kontraktu. Kde je ta vesta, Bráško? Nahoře.
A kde úplně nahoře? Nahoře na bedně. Na bedně, jo. Jo. Na střeše, jo? Ne, na střeše. V místnosti. Já tady zatím procházím tady ty tunely, aby jsme tady měli volný přístup. Jo, tady, aha. Díky. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open. Ale já mám už, jo. Hele, další vrátka. Jo, ty jsou ven. Jo. Tady to, co jsem otevřel, tak to je ven. A ještě je tady jeden tunel. Jdu se kouknu, co to je. Jo, aha. Mhm. Jo. Kulomet dvojkovej. Ne, je tam trojkový obrněc. Ale kde seš, vole, já tě nevidím. No já jsem tady v tom podzemí, tady je ještě jedna místnost. Jo? No tak si ho podáme, vole, počkej. Nice. Pozor. Díky. Ty vole, tady to bude veliký. No, tady to je veliký. Hele, zapamatujte si, kde to je na té mapě, kurva, tady ten, to je tady. Tady u toho exfilu, tak tady je jeden z největších ty vole dungů ty vole, tak to je super vole. Tady má někdo trojkovou vestu, kdybyste chtěli? Jo. Jo, já si ji vezmu. Special tak, Forces dead drop key je tady. Special Forces zipline vole. Tady je větší batoh. Protože tady jsou ještě jedny dveře. Už budou ven, ne? Kluci, kde máte pistolový náboje? Moment. Ne, já mám jenom sniperku a klasický náboje. Jo, v pohodě, dobrý, v pohodě. Jo, hele, tady je studna. Kouknu se, co nahoře. Jsem se dal jíst studnou, koukám. Jo, to je cesta ven. Kluci, tady jsem vyházel 120 nábojů do arka, kdybyste chtěli. Potřebujeme ještě něco, nebo tohle už je tak nějak všechno? U toho Strongholdu. Už je cesta ven, jo? Uh-huh. Jo, to je cesta ven. Paráda. A nebo cesta dovnitř, jak si to vezmeš? Hele, ale tím pádem tudy se dá dostat dovnitř, aniž bys měl keycard. No ne, to... No, tam se nedostaneš, tam jsou ty speciální dveře. Jo, dobrý, ale... Je to akorát jen taková vochcavka, jak je obejít. Konečně taky trošku zajímavý místo, ty vole. Jo, asi máme 4 minuty, než začne asi radiace. Ale máme tu výhodu, že jsme kousek od exitu, takže jsme v pohodě. Jo, tadyhle u toho exitu... 4 minutky, tak asi půjdem, ne? Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Nic, tak já označím ten fill. Mark our extract point. Ale mě zbývají 3 duše, abych měl těch 16. Mě by zajímalo, co se stane, když máš 16 duší. Nic se nestane. Máš prostě ty duše, které můžeš pak utratit za nama. Jo, že nejvíc můžeš přinést prostě 16. No ono se to pak dá upgradeovat na 20, ale to nevím, jak se dělá. Myslím, že to je asi jak zabiješ ty bosse, nebo něco takového. Bráčko? Jsi tu někde? Pojď sem. Co je zas? Tady měl někdo hroznej průjem, vidíš to? Tady je obtisklá ta ruka. A ještě šel tudy. Podívej. Tady znova. A tady má další obtisklý ruce a zase se zesral. No to je prostě, když hledáš hajzl a všechny jsou zamčený. Přesně. hráči, bacha, zalez, schovej se. Jedou tudy. Ne, to nejsou hráči, to jsou ty NPCč. Jo, tak pohoda. Ne, to jsou vojáci. Aha, tak nic. Myslím si, že to je více zvědější. Dobrý, zvládáme to. Počkej, už jsme zavolali, hej, ne, počkej. Ne, to je nepřátelská.
Aha, já nemám na B. Jo, už je mám. Počkej za tebou. Pojďte se, já vám hodím munici. Ne, už mám munici. Už jsem to stejně hodil, takže. Ale radši si to vezmu. Počkej, já zase tam jdu kouknout. Tady někdo zahodil pětkový kastov, nebyl jsi to ty omelem brácha? Ne. Hm? Beru? Ne, ten pětkový kastov nosí ty vojáci u sebe často. No. Jo, to je pravda. To oni mají to, často to z nich dropneš. Ok, už máme minutu. Tak vypadnem. Ale není čas spěchat, ono to je u lodnice, takže máme hromadu času, jasně, než se to k nám přiblíží. Ono než to sem dojede, tak to ještě bychom možná, vole, stihli i ten. A my všichni nosíme masky, obrazně řečeno. No, tak to zase nem. Co to je? Ale to je moc, ne. Jdeme na ten exfil, nebudeme zbytečně blbnout. A budeme plašit, ne? Jo, pozor, jsme uprostřed města. Město tobě z toho náčelníkovi 500. Jasně. Tak. Jako někde je tady. Tam petečko nebo hráč? Hráči to zavolali. Ne, to jsem zavolal já. To jsi zavolal ty? Dobrý. Jo. Vole, odkud jsem to dostal? Už je pro tebe. A já to jo, ty máš. Ty vole, já ležím taky, ale budu dobrý, v klidu. Ale myslím, že se míří snipa, protože dostávám hrozný děla. A slyším granáty. Dokonce jsem letěl i granát jeden, no. Táhnem. Tady se zase někdo vypadnou. Tady se někdo zase vypadnou, zrovna jsem to chtěl říct. Ne, to se nestane. To jsou najednou přilítne z té střechy, ne? Dobrý. Jsme šeští hrdinové. Mission complete, nice. Total Red Sal. Další token. $200,000, vole, calling card challenge, nice. $79 dušiček. Tak dobrá sferava, ta zbrojnice mi už otevřela, když jsem ji používal. No vidíš. Tak tím pádem se musím ale kouknout, kolik mi to bude stát úsilí. Tak Bráško, my asi teda pomalu přejdeme na ten stream, už má 3 hodiny.
Jo, jdete na ten breakpoint. Jdeme, přijdem na ten breakpoint. Jo. Tak se vám hodně daří. Jasný, si užijete díky. Tu hru. Díky, že jsi s náma zapařil. No, taky děkuju. Tak, já to vypínám teda, jo. Takže dámy a pánové, my se loučíme, mějte se krásně, skládejte básně. A pokud byste měli chuť, tak za nějakých 15 minut, bráško. Jo, já udělám očistu těla. Očistu těla, jasně. Tak za nějakých 15 minut začínáme s breakpointem Ghost Recon. Tak jo, čau Wes. No možná za díl, protože já tam budu muset dělat nějaký tutoriál, ne? No ale tak já to stejně spustím a počkám na tebe. Jo. Já myslím, že chceš dělat nějaký tutoriál v té sprše, vole. Jaký tutoriál chceš dělat ve sprše, vole, ty čuně? Já jsem měl tutoriál v tom breakpointu, ty nechápavé hovado. Tak jo, mějte se, ahoj. Ahoj.